Princezna šla stávat pozdě. Stávat pozdě. Bože, spát pozdě. A nechce vstávat. Dobrý ráno. Ne? Dobré ráno. Nejdeš do školky? Ne, ale jdeme. Krásné ráno, já vás zdravím u nového videa. My jsme právě s Natálkou na cestě do školky, konečně. Byla tam naposledy minulý pondělí a dneska je čtvrtek. Jdeš do školky, že? Jo, to bude super. A zítra půjdeš po obídku, že? To je pátek totiž. No, protože ona nám v úterý lehla s jednodenní teplotou. Potom vlastně byl svátek, potom jsme ji pro jistotu nechali doma. A mě bylo zle v neděli, já jsem měla horečku, dokonce 39,4. Takže pro jistotu jsme ji nechali doma, kdyby covid, chápem. A naštěstí jsem negativní, takže hurá do školky. Jdeš čau? Ne. Normálně. Chlapeček dlouho spinkal. Vyspinkal se dobře. Co mám dělat, taky hají? Jo. Jo. Tak jo. Uděláme tuli. Tam mám udělat hají, jo? Jo. Je teda 10:30 a přemýšlím, že si dám až oběd, protože já teďka jedu vlastně přerušovaný půst, ale já jsem usnula taky. Stávala se, já jsem usnula nějak 8:30 asi na 40 minutek, takže jsem se potom válala v posteli a nechtěla jsem jí vstávat. Takže přemýšlím, že si třeba za hodinku plus minus o 11:30 udělám oběd. Dneska máme řízky s bramborovým salátem, protože jsme je měli i včera a ještě to tam zůstalo, takže nemusím vařit. Což je hrozně super. Potom vlastně se budete možná ptát, tak tabulky momentálně nezapisuju, protože nemůžu mít žádný pohyb, protože mám antibiotika, takže to teďka moc jako neřeším. Navíc v sobotu máme oslavu, takže to taky nebudu řešit a od pondělí prostě zase začneme zapisovat. No a já to jdu tady uklidit. Šimonek možná svaté 2 minuty klidu, protože chtěl tlapkovou patrolu. Má rád tu v tom ve filmu. Ale vydrží to 5 minut a možná slyšíte, že už tam jako vyvádí, takže... No a já jdu tady douklízet kuchyň, protože včera jsem úplně odpadla večer, tak ať je to uklízeno. Co je v televizi, Šimi? Je tam hav-hav? No miláčko, to ti nepůjde určitě, jako... Nevysyp to hlavně, prosím tě, jo? Jo. Nejde, že? No, nejde. Jsou tvrdé piškotky, víš? No, že by... Dobře ty! Ten vítězí pole, ty jsi láska. A ukáže, jak umíš čistit hezky. No, pořádně. Ne papat pastu. Ukaž, jak čistí zoubky. Jak se je gra, že? Tak. Pořádně, no ty jsi šikuka. A ještě nahoře aj. A i zoubky nahoře musíš. Mám já vyčistit? Já. Papa, jsi řízeček. Je dobrý. Oh. Čau. Papání, že? Dobrotka. Tak, myčka mi je, pračka pere. Šimonek šel spinkat a já mám taky takový, jakože lehárko, vlastně jsou hrozně nemocná, že jo? Nicméně mi vůbec nic není, takže takový je hrozně jako zajímavý. No a za hodinku půjdu pro Natálku, ale co mě trošku jako štve, tak... Měly dojít první dárky na Vánoce a došla SMSka od České pošty a nic mi nedorazilo. Takže doufám, že to nedojde, jak dojdem s Natálkou ze školky, protože mi by jako... No, potom musím ještě do Kyjova,
a dovezou nám rohlík, potřebuju ještě do Kaufu, potřebuju koupit nějaké věci na adventní věnec. A to mi připomnělo, že tady mám na skříni ty věci na Vánoce, na jako ozdobě, tak se na to musím podívat. Ale až za chvilku. Já jsem tady teda zrovna otevřela krabice, protože budem dělat adventní věnec až v příští týden. Teď to prostě nestíháme, zítra přípravy, sobota oslava, že jo, v neděli prostě na adventní neděli nebudem dělat věnec. Takže předpokládám, že to budem dělat až tak pondělí, úterý. Tak tady mám z loňska, tady ty jakoby adventní něco, já to mývám vždycky na stolečku a tak si zapálíme aspoň to. Ale koukám se, že tady mám vlastně z loňska, co jsem měla na adventním věnci, ještě dokonce i s jehličím, jak to tam bylo přiletené. Takže jsem si říkala, že udělám asi zase modrostříbrný i vlastně stromeček bude zase modrostříbrný, ten byl hrozně hezký, takže jsem si říkala, že to necháme stejně. Ale letos jsem ještě něco jako přikoupila a hlavně musím udělat vánoční intro, že? To taky ty jo. To tak hrozně všechno uteklo, tady jsou nějaký světýlka, tady máme, co dělala Natálka ve školce, tak jsem to schovala, protože to bylo vlastně poprvé, že jo, nebo dělala, chápem, se pomáhali samozřejmě paní učitelky, ale, nebo dělala, nevím. A hlavně jsem se dívala, jestli tady máme, na ten adventní věnec, tady ty na ty svíčky. Letos jsem totiž koupila úplně nádherné svíčky. Nechápu, dobře, já vám je donesu ukázat. Letos máme takové bílé se třpitkama, jsou fakt krásné, mám z nich radost. Ještě uvidíme, aby byl hezký i ten adventní věnec, že? Uvidím ještě dneska, co vyberu v Kaufu, protože na rohlíku tam toho moc jako nemají, takže potřebuji do Kaufu něco ještě na to a na nějakou tu výzdobu a je to hrozný, za chvíli jsou vlogmasy. Ale to jsem objednala teda takový stromeček, kdyby to tady háže, jak to má ty světýlka. Teda jako hodně, hodně pouští třpitky, takže jsem si říkala, trošku posunem kvůli Šímovi, ale on si stejně donese židlu, jestli bude chtět. Ale že takový jako hezký. Jo, těším se na Vánoce. Že se těšíte taky na Vánoce, že nejsem jenom takový já magor, ale tak už je 25. listopadu náhodou. Vždycky mě to chytne každý rok už v říjnu, ale to začíná mít vánoční náladu až teď. Ale to jsem si koupila ještě takový hezký talířek. Akorát teda vidíte ty třpitky, protože to bylo s tím stromečkem v sáčku, takže to musím umyt. Ale doufujeme, že to Šíma nerozbije, když v tom bude třeba nějaký cukrový nebo něco prostě na stole, že jo. To bude dobrý třeba na Vánočku, i když to je asi malé. Nakonec byl pro tebe táta, jela s autem, čau. Jak bylo? Dobře. Dobře, spinkala jsi? Ano. Ano, a hrála jsi? Uh-huh. Šimonek se nám zbudil, spinkala to dělá nějaký 2 hodinky a... A jdeme si teda hrát. No ještě? Dej tam kuličky. Tak máma? Tak máma. No jak si donesla další kuličky, jako na noci jsou dost menší. Nebo dost menší, jsou menší prostě. Jsou jste zatloukačky. Jinak dost často se ptáte na hračky. Tak tady tyhle prostě dřevěné interaktivní jsou ze Agátina světa. Dole. Co? Tuhle ruku mi neber, prosím tě. Tuhle ruku mi neber, když tam mám telefon, ty jeden. Mám i 10% slabo a myslím, že teď před Vánoci se to hodí, že jo? Hej, ty jeden. No ale dej tam, ne, že se s tím háže, ale. Hej, ty jsi ale. Jsi hodný kluk? Ale dobrý den, slečino. Jdete za náma si hrát? Opatrně. Mama. Jsi mi pouk? Hop. Máš kapsy, že?
Máš kapsy. No skoč, udělej hopa. Nedáme Dudu, ne. Hop. No, tam to patří. Tak, no, tam tady. Super. Šikulky. Jste šikulky? No, nechej to tam, Šimi. Zavři ten šuplíček, pozor, opatrně. Mami, pak ty mi půjdeš pomoct. Jasně. Šimi, Šimi, Natálka má nůž, opatrně. Máš vařečku? Kam jedem na ty? Na mý. Kam jedem? Na výlet, ty jsi kecka. Jedem koupit němi němi? Jo. Jo. A koupíš si něco? Jo. Pískavé lízátko. Lízátko pískavé. Šumi, ty co? To je jenom jo a ne, že? Taky si něco koupíš? Jo. Jo. A co? Stromeček. Stromeček už tam byl nazdobený. Jo. A i u školky už máte, že? Jo. A my nemáme. Zítra ho budete zdobit. Tady už nám to krásně vánočně vyzdobili. No pojď. Zima, máš zajímavě tu čepici. Ne, ne, nebudem to brát. Pojď, půjdem do obchodu. Jsme se skočili podívat ještě do Deichmannu. A nic tu nemají normálního. Natálko, ty chodíš do Deichmannu se dívat na pohádku? Jdeme! Jdeme! Stavil ještě v Pepku. Nikdy nemá žádný hezký dekorace. Yeah. Pozor, auta jezdí, jo? Ano. Šimi, co to je? Co jsi naštvaná? Ty jsi toho medvěda? Jo, a to budeš jako celý den naštvaná? Co to je, Šimi? To čepička, medvěd. Santova. Medvěd. Není. Načinej Šíma, to on úplně miluje vybalovat, že? No to je na oslavu, kámo. My jsme tady nakoupali něco na rohlíku, něco teda v tom Kauflandu. A už jsem nakupovala i jako listové těsto, že budeme dělat, nebudem to papat, lásko, ne, to je na oslavu. Šneky a tak, jako už aj tady vlastně veka, že jo, a tak, takže, takže, tak. Nebudem to papat. Chceš? Už utíká Šíma, protože mám tady balíček. Došel mi od Švihej, protože jsem si od nich koupila i program. Vlastně pro začátečníky, jak začít. Proč mu to děláš? Jak začít švihat? Tady jsou vlastně kluci. Ježiš, to je krásně udělané. Skoč do toho, no, potřebujem, prosím tě, nikam s tím nechoď. Ale to asi nerozděláme jednou rukou, co? Ne, to se takhle otvírá, určitě. Tady je, ale potřebujeme nůž. Tak, otevřeno. Miláčci. Dobrý švihadílko, to jsou rukojeti, víš, to se tam dáš. Toto. No, to tam za to a budeme skákat, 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 skákat. A rozbijem si hubu, hubu, hubu. Ne. Věčný boj o televizi. Náši mi. A jak jsem říkala, tak na rohlíku jsem koupila teda adventní věnec. Je to jedlička a neskutečně to voní. Úplně to provonilo tady. Škoda, že to nemůžu předat. No a potom ještě jsem koupila v Kauflandu, měli za 40 korun takovou jako větvičku. Jsem říkala, že to bude super to rozstřihat a vlastně dozdobit ten věnec nějak. No uvidíme, kam to použijem, někam to použijem. Já si nachystala teda večeři a úplně nejlepší ta kuřecí šunka nejvyšší jakosti. Je úplně nejlepší, protože chutná to jako... Ne jako kuřecí, taková fakt jako šťavnatá, sice se hodně trhá, to jde vidět právě, že není taková jako hezká,
ale je hrozně chuťově, fakt vynikající. Já si kupuju ty pudinky od Hermanu, doufám, že to tak čte, lískový oříšek a Šimovi to chutná taky. Že? Dobrý to je. Ne. Ne. Tady na tom fotě jako to vypadá úplně flekatý, ale tak není. To je zajímavý. Dobrý to je. Je. Yeah. Ty skládáš zase prádlo. Ty jsi šikulka. Já jsem vám úplně zapomněla točit, možná by viděla, jak jsem spocená a červená, protože jsem si zkusila dát švihadlo, jenom takové jakože vyzkoušet. Myslela jsem si, že v pondělí začnu tréninkový plán, ale nemám šanci, protože tam jsou triky a já jsem si zkusila jenom ten první a nezvládám ani jako normálně skákat, takže teďka bude trénovat. Ale hrozně mě to baví a je to takový jakože zase něco novýho, nejenom fitko, běh, pás a tak, ale něco novýho, takže jsem to zatím jako pěkně zažraná, tak jsem zvědavá, jak to půjde. I jsem se natočila jak, jako ty začátky a potom třeba časem, jestli tam bude nějaká změna, což předpokládám, že bude, protože ve všem je, že když člověk trénuje. Takže já teďka půjdu do sprchy, půjdu číst Natálce, protože už je 8:30 a půjdeme spát. Takže se mějte hezky a vlastně těším se na vás pozítří, protože Šimonek má narozeniny a určitě bude vlog. No a od 1. prosince se těším na vlogmasy. Tak ahoj!